Berry, prosím tě, běž. Běž. Lehni si. Lehni si. Lehni. Tak, jednu ručičku, jak jsme se to učili. Prosím tě, já tě nechci. Teď cvičíme. Sididol. Tak. Než už zláme si ručičky a jdeme. Jednu ručičku. Druhou ručičku. A nožičku. A druhou nožičku. A třetí nožičku. A ručičku. A kde je daddy? Kde je daddy? Je. Ahoj. Nožičku a druhou nožičku. A ručičky nezapomeň, ručičky, ano. A ručičky nezapomeň, ručičky, ano. Tak. A ručičky nezapomeň, Davidku. Tak, a zapomněl jsi na ručičky, musíš dát jednu ručičku a druhou ručičku a nožičky. Tak. Co? Moc. Je to blbé. Tak. Dobrý, že? Ty jsi šikovný, no. Šikovný, podíváme se na tátu. Táta. Táta. Ju. Táta. Ano. Hop. Tak. Tak. No, řekni, stačí, táto? Stačí.